OK, takže čus lidi, já vás vítám u dalšího videa, u další série z Brawl Stars. Dneska jsem se teda jakože rozhodl po delší době, po týdnu asi, cca. A tak je to tu teda zase, jo. Mělo to úspěch zase, jo, zase opět, tak to teda točím znova. Teď jsem dostal nějaké odměny, to budu mít až za 22 hodin a 59 minut. Ale vy nejspíš tohle video uvidíte hodně pozdě, takže už to budu mít a možná už mezi tím vyjde i další video z Brawl Stars, takže tak. A já si to trošku posunu, tak. Ty jo, oni to nějak upravili. No to koukám teda, to pozadí. To povka. Dobře, to by bylo. OK. Tak. Ale my asi, počkej, co tu mám? Nef event, nekecej, to jsem si ještě nevybral. Dobře, tu jsou nějaké new videos, esports, asi tahle už nic, dobře. Stejně jak tady jde o to hlavně, ať tu hrajem, jo, takže já dávám play a uvidíme, jak se bude dneska zase dařit. Jestli to bude za něco stát, nebo to prostě bude úplně o ničem. Někdy se daří, někdy ne. Jo, a tak. No, zatím to načítá. Už jdeme. Ty jo, nějaká nová mapa se koukám. Co myslím, asi ještě ani neměl. Zdrhej. Pojď, kilni ho, kamo. Jo, mám ho. Nebo nevím, nemám ho asi. Tak, já bych chtěl si ten gem, hele. Pojď. Ne, tu jsem neměl chodit, kamo. Tu jsem neměl chodit. Tu jsem neměl chodit, dobře, tak to beru zpět. Jdu se tady schovat, vylečit se jdu a počkám. Dobrý, už můžu jít do útoku. Kamo, doufám, že to... To ne, kamo. To na mě nemůžeš zkoušet. Počkej, tady je další. Takže toho taky rovnou, no ne, nebo ne, nebudu riskovat, protože mám málo HP. Tak, tady se schovu. A uvidíme. Počkej, tak. A jdeme. Jdeme. Tady je další. Kamo, ty mi dáváš strašně, hej, berte ten gem. Tak, tady je další, ale mě to ani nedostřeli, já nevím, jako, jak si tu mám vůbec změnit skiny, jo, na to jsem ještě vůbec ani nepřišel, nebo stačí kliknout někde, já nevím, fakt nevím, lidi, musíte mi nějak poradit, protože já jsem v tomhle úplně noob a úplně, jakože, noob je začátečník, dá se říct, takže vlastně tak. Ne. První smrt teďkom. Kamu, on tam měl dva gemy, please vemte to někdo a to vyhrajem. Prosím. Tak, tady to. Berto. Tak. A já zase mám méně HP, kamo, to není možné. No tak dobře, no, tak. Počkej, Berto. Berte to. Tak, hop. Kamu, ty moc utočíš. Střílej. Jo, dobře. Ne, to se nemělo stát. May march over. Tak. Jakože konec hry asi spíš. No, tak co, vyhráli jsme to? Tuf. Gangster. Dobře. Jdeme dál. Jo, ale pěkně jsme to zandali. Nikdy jsem si myslel, že to teda prohrajem spíš, no ale tak nevadí. Důležité je vyhrát, že jo. Nebo spíš jako důležité je zúčastnit se, nemusíme vyhrát, že jo. Tím jsem zase dostal nějakou RR hvězdičku. Takže taky super. Token double. Tak to jo. Počkej, co bychom mohli vylepšit? Nemám to, to mám tak na prd vylepšené, že prostě to ne, to potřebuji vylepšit. Co bych mohl ještě vylepšit? No ještě, a jo, dám to ještě jednou.
Tak a jdu zpět. Tak, šup, šup, tak. A já si asi dám novou hru. Jo, a tak. Tak jo. Nemezi tím to načítá. A tak. Super. Tak. Nejsou to ti stejní? Proti kterým jsem teďkom hrál? No tak to je jasné, že to bude vyhrá asi. Protože oni, že jo... Očkej. Oni, protože oni nemají tak ještě dobré skiny, jak jsme měli my. A poč... Ne. Kamu, já bych si měl zmenšit trošičku asi tu kamerku. Dám si ji takhle, vidíte mě? Co? Nebo si ji dám takhle dolů? Asi si ji dám takhle. Tak. Ne. To ne. To ne. Tady se schovu. Tak. Vyletím se. Ale vy mě nevidíte určitě, nebo to je jedno asi, tak úplně nemusím mít vidět, můj ksich hnusný, takže... Takže tak. Mám to zaplenu tak pro prdele, já to neberu nějak, že nepotřebuji nějak soukromí, jakože... Jako jo, soukromí jo, ale ne, že prostě se neodhalím, že jo, prostě to je úplně jedno, bože. A co, tak mi někdo z vás pozná, no. Mě to je úplně jedno. Tak, super. Když mi někdo nezvoní na barakamu, tak je mi to jedno, jo. Já to mám ani, já vlastně ani zvonek nemám, takže to je úplně jedno. Jestli někdo bude řvát, tak si řvěte, a jestli to někomu pomůže. Mně to je úplně jedno, takže super, jako, nemusíte nic jako takhle řešit. Tak, ale my jdeme do útoku. Tak, pojď, ne. Ach jo. Zase jsem chcípl, no jo, to bych nebyl já, že jo, to bych ne... pojď, pojď si pro, pojď k tátovi, pojď, ne, takže střílej, kamo, střílej to tam, pal to tam, já ti pomáhám, tak, super, ber to, kamo, rovnou to ber, já si chcípnu, hele, nechcípnu, hele, dívej se, jak se daří, kamo, a tady už můžu asi, kamo, tady už chcípnu, to ne, pojď zpátky, tak, no, i když, Major, pěkně, dobře já, lidi, tak, no spíš dobře mi, jo, jako je to naše výhra, takže paráda, vidím, že se nám daří hezky, pěkně, česky. A co to je ten star player? Ten u těch druhých, u toho červeného. Napište to do komentářů, mě by to zajímalo, co to je. Fakt by mě zajímalo, co to je, protože vůbec nevím, co to tu ještě znamená všechno. Jo, hrál jsem to asi jenom takhle po čtvrté, po páté, nevím. Nevím, koliká ta už to je, jakože série, nebo jak to... Díl, koliká ty to je díl. A kam, já mám ten biceps, ne? Já mám ten biceps, jde vidět, že fakt cvičím, lidi. Já zase budu vycházet ze cvičení. Takže buďte na obzoru. Hnedka se na to vrhnu. Dávám si takový rest day, takže... Proto teď budou vycházet videa z her, ale jinak budou vycházet videa ze cvičení a prostě tak. Nebo jestli byste někdy chtěli, tak nevím, můžu natočit klidně něco jiného, jak jsem vám říkal, tak můžete napsat do komentářů, co mám točit a úplně je to všechno na vás, takže úplně v pohodě, stačí říct a já se na to podívám, přečtu si to a uvidíme, jestli to tak půjde nebo ne, záleží co to bude a co mi napíšete, že jestli to bude nějaké, já nevím, třeba jenom zajít do parku, tak to asi úplně nevím, jako, no i když možná to bych natočit ještě mohl, ale jako tady v Rychvádě není žádný park, to bych musel do Orlové, že jo, ale tak to je jedno asi spíš, ale takhle nic, no. Tak jo, záleží fakt na vás, jako co vy chcete a tak. Mně to jako nevadí, já klidně natočím úplně všechno, takže úplně v klidu.
Stačí jenom říct a prostě nebo napsat, to je jedno. A budete to mít. Jo, budete to mít, takže tak. A já jdu na další kolo. Bez obkecávání. To bude nejlepší. Tak, dostal jsem další. Počkej, co se mi to tu plní? Co to pak je? Tak, toto vyberu. No pěkně, 185. No pěkně, pěkně, pěkně. Tak, tady je další. To taky vezmu. Tak, asi to je už všechno, si myslím. To tu už je všechno. Takže my jdeme dál. A jo, jdeme na Gigem, Grab, Crystal, Arka. Dobře, dáme play. Zase dáme play a bude to v klidu. Tak. Searching for players. Ta moje angličtina, ne? Quack for fear shots. Strike towards that closed enemy and does not take into account enemy movement. No, tak aspoň jsem to stihl přečíst, sice špatně, ale to je fuk. Protože hlavně, že jsem to přečetl, kámo, a o to mi jde. No, tak pojď. Koho pak tam máme dalšího? No, pojď, ukáž se. No, i když to, ty jsem neměl, ale i když to už je celkem jako... No, i když, jako takhle. No, dobře, dejme tomu, tak, ne, střílej, kamu, nestřílej, na mě ne, jenom já můžu, taky vychcaný jsem, ne? Tak, nech mě, tak, tady jsem tě sejmul, kamu, tak pojď, tak, já se tu schovu asi, spíš, nejspíš, protože to bude nejlepší, tak, A. Super, pojď. Tak, a tady jsou další, kamo, tady jsou další, střílej to. Tak, super, pěkně, dobře já, tak. Si trošku zmenším, protože to vůbec nevidím. Tak, ale vidím, že jsem to tam střílel, killil jsem to tam, takže úplně v pohodě. Tady je další. Tak, ty vole, ten damage za 1000, ne, kamo. Nevím, jestli jsem to dal já nebo ten druhý, ale co se tam léčí, žádné také, a nebudu nasraný. Bo tam přijdu. Jste asi vyhráli, takže to je jedno. Ach jo, proč já lidi? Ach jo, tak, o tady je o další diamant. Ne, match over, no tak to už je jasné, že to je konec, kámo. To je konec. Tak to už je prohra, to už byla jasná prohra, kámo. No, nevadí. No, už to točím 13 minut a jako... Nic moc. Ale aby zase nebylo dlouhé to video, tak nebudu tady prostě dávat několik her, protože pak už vás to stejně nějak bavit nebude. Já jsem rád, že to dokoukáte aspoň, nevím, kde jedno, kde aspoň někde ke 3 minutám nebo 5. Jo, já vím, že asi moc většina z vás nedokouká až 13 minut, ale to je jedno. Já jsem hlavně rád, že to sledujete aspoň chvilinku, že aspoň prostě vás to aspoň nějak trochu baví a tak, no. Tak jo, tohle už bude asi všechno, no spíš určitě ne asi a tak. Tak jo, mějte se hezky a čau.